No, řekni nám vtip. Jde ti cigáne, jde ti do kostela. A jako říká faráři, farář, kolik stojí ten kříž? No říká, ty vole, na to nemáš. No kolik? No na to nemáš. No, a farář, no tak 3 miliony, a on, i s tím gáčem? Jak se směje. Tady řekli. Gáčem? Nebo tady taky gondeli. Větši cigán do kostela, ne? Teď je v kostele a cigán mu říká, a farář mu říká, cigán, ty se naučíš modlitbu? Tak ti dám 2 pytláky brambor. No a cigán splašenej, ne? Plný splašenej, že domů učí se tarto. Tady den 2. Přijde ti do kostela za farářem a říká mu, pane farář, já už umím. No tak mu, otče, svato, amen. A nedek syna, ne? A on říká, syna si nechal kde? On čeká venku na ty brambory. Hej, jak se směju, já jsem motám, jak jsem se teď zasmál. Hej, víš, já znám hodně jaký, doši, fakt. My seděli u Hohně, víš jak, Ference na zahradě a jeli jsme vtipy, ale to byly vtipy, že jsme smáli mrt, takže přijeli patery policajtů. No, 5 policajtů, když jsme se smáli, standa, ne. Hej, já přijdu do Možíře jako minule, standa, všechny je vytáhneme a zahulíme se s nimi. Dáme Aldy. Mluv, vtip. Ne. Já jich znám Já jsem... Jak si málo to brkovalo tady v tom místě, Jo, dej. Byl jsem tady ve městě, šel jsem do forum a přímo do té týne, jakože když jdeš nahoru, jako na parkoviště a tam nemůžeš být na těch schodech, a říká, tam se sledru. A měl nějakou, tady jsem měl nějaký místo a tam jsem měl asi 200 gramů hulení. Dal jsem to a říkám Tulovi, jako vytáhl jsem tak a říkám mu tak, a on ne, tak, ne, tak, ne, tak, ne, tak. Úplně velký John takový. Vzal jsem hoši sirky, nebo myslím, že od cigaret kartony. Od cigaret kartony. Celé. Úplně jsem ho zruloval nůžkama, jsem ho úplně uhladil. Ty, on si z toho udělal filtr. No, celý syrek. A takhle jsem to držel, vzal jsem, šel jsem ke schodu. Takhle jsem to dal na schod. Takhle jsem to dal na schod. Takhle jsem to posypal, víš co. Ale ránec, hoši, tam bylo asi 10 gramů. Vzal jsem úplně, jsem si to lehce točil pomalu. Vyjdu ti ven. Já jsem to doubil. Za mnou asi 7 kont. Za mnou asi 7 kont. Můžu se s tebou vyfotit. To je jasný, vyčáva. Čoudá, on jo, dal jsem mi čoudá. Další kluk, ty pičo, můžu si to taky vyfotit. No mezi zbláznili. No mezi zbláznili. Tady jsem byl přímo ve forum, jak to otevřeli. Tak jsem mu dělal 5 kilo, ne? 12